Pouštím hrůzu, černá jsem, když jdu, tak se třese zem. A co ty? Chováš se jak máš? No počkej, mně se neschováš. Hrozná Elvíra se blíží. Koho pak tu svědomí tíží? Knihy hříchu jsem se otázala, zda být hříšníky mi hned ukázala. Vy všichni jste tady zapsaný, vaše hříchy už jsou sečteny. Vám všem jednou čas vyprší. Kdy? To zatím nikdo netuší. Jsi hodný, přesto strach máš. Uvidí se, co řekne pan Mikuláš. Ta syn drápeš krávu, cuchám, na dobrotu z dálky čuchám. A ten, kdo je tady rebel, u nás křupe jenom plevel. Půjdeš se mnou do pekla a tahle zpráva ti zřejmě utekla. Jo, to bys nikdy neřekla. Proč mě vzali čerti do pekla? I když jsem ještě malý čert, tak dávej pozor, se mnou není žert. Blekota, tak mi říkají. Strach ze mě všichni mývají. Takže chásko, pokud zlobíte, já vás brzy hodím do pekla. Dost už, chásko, pekelná. Vaše slova byla zřetelná. Co však, děti, nevíte, za co takhle platíte. Sám si pokoj nikdy neuklidíš, dveře semenem vybízíš. Rodičům věčně odmlouváš, pekelný volně si zakňouráš. Zdali se ropka zatouláš, to nerozhodne Mikuláš. Dobrý den, mám dojem, že jsem u vás loni byl. Přesto dovolte, abych se představil. Jsem Mikuláš, zvaný Svatý. Děkuji vám za pozvání. Jak vidíte, nejsem vůbec mlád, ale lidi, a zvláště děti, mám velice rád. Tolik dětí, to je nad mé síly. A tak jsem si poslal pro posily. Andílek sladkosti nese, bez písničky jen roznese. Každým rokem vás potkávám, vás děti moc dobře poznávám. Přišli jsme vám radu dát, nepřestávejte se usmívat. Jsme tu jenom na chviličku, plný košík mám za nějakou písničku. A hromuje třesky, blesky a svolává hromy blesky, že je rohatý, taky chrupatý. Bum, bum, ratata, koza rohatá a hromuje třesky, blesky a svolává hromy blesky, že je rohatá, taky chrupatá. Krásný. Písnička se nám líbila, kniha hříchů se zmýlila. Za písničky tu sladkost necháme, za rok se třeba znovu zhledáme. Čerti jdou, darebáky zvalkujou. Kdo se kazí zlými činy, ten se dočká součoviny. Bude v noci špatně spát, těžko bude usínat.